Ne, tak schválně. Zajímal by mě test. To uděláme test průraznosti, no. Jardo, vytáhni nohavici, ty vole. Tam máš ptáčky. Ne? Tak udělej nějakou značku, na fotbale mají taky značky. A Když... pak, Kubo, uděláme teleshopping, ty vole, že tady můžeme střílet do kapoty, ty vole. A jestli je to ošetřený tím přípravkem, tak se to vůbec nic nestane. Hele, radši ne. Já zneužiju Jardovo terč. Ne, můj ne. Dobře, tak zneužiju svůj terč. Počkej, já si... Ty král, to má Aha. zvuk. Nízko. Teď zkusím tu s expanskou A pak se půjdeme podívat na výsledek. a pak zkusím tu reaktor. Si stoupni před něj, ne? Hlava, vpravo nad. A teďko zkusím tu specialitku z Maďarska. Já vidím jenom, že střílíš. A to je mimo soutěž, jo, všechno. Nevím, kde je. Každopádně mě to zajímá. Neprovedl si jistotu zbraně, Kubo. Odečítám ty 4 body. Tu druhou jsem zrovna netrefil. Ale tadyhle je ta s expanzní dutinou. Diabolka, ne, ani jedna A kdo se trefí, nesypla. tohle má Ale bonus. tohle docela se fungovalo, najdete někde A to tu... si vystřelil Hele, našel jsem tu s tím tvrdým jádrem. To se zasekla, ty jo. Docela to má sílu. Tak jako ty asi tím dostal do spánku, to by bylo. Jako prostřelí to lebeční kost, údajně, proto je to zakázaný. No, tohle by mohlo asi, jo. Hele, Ten to, potažený niklem to je mimo soutěž tohle, nebo co netrefil. to Tohle je je? mimo soutěž samozřejmě. Tak si to škrtni. No tak mi podej modrý fix. A o co se soutěží? Jakoby nestačilo, že máš výhodu v tom, že vidíš. Jeden z mála. To je pravda, no, ty vole, já kontaktní čučky, ty vole. Ještě to, Já ještě... jdu brýle a stejně nevidí. Králík má dvoubarevný oko, ty vole. Je dostal zvýhodnění. Handicap, no, prostě. Tak máš ten, jak je ta trojička? Jo, ten jakoby vpravo. druhý zprava. Ne, No jakoby z těch 4. jo, z těch 4 druhý zprava. Ty vole. Tak pojď zásahovka. Od boku, jo, to hlava tam anebo nechci, vitálka. Hlava anebo vitálka. To bych se trefil možná líp. To je vitálka. Vitální zóna, to je ten terčík. Ty vole, já mám to ty... Vitálka, to jsou ty vaše zkratky, ty vole. Já fakt nic nevidím. Ale vždycky prst až na spoušť těsně, když se střílet. Ty Jinak se vole, to já nedá. Já jak ty musím víš, najít. že takhle poulice, ty vole. Co? To nejde, ne? Ty vole, já vůbec nevím, jak budu střílet. Jo, Tiger Woods se připravuje 9 železo, Ty vole, nebo si dám- 7, Já jsem si cvičný, jo. vem drivera. Ty vole. Já nevidím ani muž. Tak mě obě otevřený. Já neklepu se do ruce. Takovou. Tak trošku. Hlavu anebo vitálku. Když mám v ruce tanc, ty vole, jezdí jídelně, tak to je... To nejsou regulární. Dobře, vitálka. Co? Vitálka. Ze prospěch znamená? střelce. Kubo. Terčík. To jsem trefil ter. Vitální zóna, ne? Vitální zóna, ne? Orgány, ty vole. Hele, kolik je po, Pravá plíce, už má pneumotorax. po 5 střílíme? Po 3. Po 3. Se rychle štočil. Dá, vydrží mi po 5 jako. Jardo, já to pak převezmu tu kameru. Klidně. Já radši ne, to by se třásl. To má stabilizaci v obrazu. No tohle to stejně bude, tak se třásne. Nad to. Tělo. To je, Kubo, já myslím, že mě asi do armády nevezmu. Já si myslím, že docela jo. Srdce to sice není, ale Akorát, že mám asi to nevidí. Já si dávám na náhodu, že jo. náhodička. Střelec na 15 metrů, no. Na 15 metrů trefím terč, vole. To bys musel ještě na 3 metry dál. Tak střílí. Do krku, ne? Plíce. Ne. Pravá plíce. Ale tak to někdo převezměte. Já se jdu podívat. Už se to točí. Si je běž krtnout. Jardo, je to tvé. Ale ještě nestřílej. to máme, takhle jo. Jo.
A teď tam nic nedávej. Dělá se přesně X-ko. 8. Hele, dáme to takhle. Vitálka za 2 body, hlava za On 3. si tam dělá dírky, vole. Hlava za 3 body a tělo za bod. No ale já mám teda mnohem menší kolečko než ten zbytek světa ve vitální zónu. No, No, tvrdý úděl S tím se musíš nějak vypořádat, Jardu. ale tady si to měl našlápnutý, jo. Já nevím, jestli ti to fixlování o 20 čísel pomůže, jo. Tak já nevím, kde Tak to takhle. bylo. Tady odsaď vody a budu. Já nevím taky, kde jsem Jo, teď stál tady, ty No, tak je to vole. jedno, prostě si stoupni kam chceš. Fixlování, ty vole. A Jardu, já zachytím tu jak to poletí, jo, tady ty video vole. rozhodčího, ty vole, jak se můžeme Přesně. zeptat, ty vole. Sokolí A oko. pak uděláme zpomalený záběr, jak letí ta Čtyři, tvoje tam úplně diabolka. Ale jak se to odišťuje? Neodišťuje, jenom postupně zvyšuješ tlak prstů na spoušť. A tvůj jeden úplně vpravo. Nad srdce? Má srdce ve prostřed, Kurva, jo. už nemůžu. Jasně. Dejchej, Srdce jako. máš tady. Pod tím. Tady jako takhle. Jako takhle. No tady ne, teda. Tady ho nemám, vole, tam tady. Takhle tady ho mám, vole. No, žaludek. To tak jsem zákeřný střelec. To je pěkná kurva, ty vole. Bude na ní vzpomínat i při večeři. Měl si dát klistýr, ne? Jak jsme koukali na toho borce s těma klistýrama. Ty vole. A teď nevím kam. No Jardo, vole, jsem zvědavý. No na Jarouši, jo, ty ještě? Počkej, já to jdu zachytit. Ty krávo. Počkej, buďte k tomu kameru. No, pěkná, ty vole. To já jsem mu dal taky na to, ty vole. Já jsem líznul kolečko jednou. No, vem si to. Tyhle maliny, Kubo, tady máte. My jsme mohli udělat akční ten A pak budu... oko kamery. No tyhle, jestli máš rád svou kameru, tak bych ji tam nedával. Nějaký odražený frak. Ale prosím tě. Drž hubu. Jarda jednou dostane normální nápad, mu to rozmluva. Já nemůžu zaručit, že ta kamera přežije. Je to Jardovo kamera. Pravda. Tady je to drama té střelby, ne, ty vole. Snaž se trefit to, jak zapíná nahrávání. Vlevo nahoře. Já už vidím, jak přestřílíš ten špagát. A spadne celá latinská Amerika. A to se sesune úplně šupina se tady vyvalí si kameru. Rameno. Já si je přešpitám. Ale ono směří, ty vole. Nemá. No tak bychom měli počítat ty body taky, ne? To spočtem pak. No a ty pak budeš tvrdit, že si dal 2 hlavy, přitom my víme, že ne. Dobře, tak aby bylo jasný, že jsou to ty počáteční. Dáme ještě tohle. Dobře. A pak budu tvrdit, že se furt trefuju do toho místa ty nejlepší rány. Takže to není poznat. Víš, které je tvůj peč?
vyšší. Děkuju. Komise. Čuváka v ústní kyticku. Čím na stůl. Já jsem chtěl narvat samý. Táhle tu lucerničku na těma muškátama. Bych asi trefil, ne? Myslíš, že to tam doletí? Ale já Ty jsem vole. říkal Márovi, Já bych to zkusil. ale jednou jsme se s bláznem překopili a strefili. Jenom jednou. Ty vole. To je střelec. Do krku, do hlavy. I když tahle by sklouzla po líci, no. Ucho, ty vole, jasně. A Kubo, na co jsou tady teda tyhle ty? Na ty si dáme pak rozřazováka. Jo, tak. No tak jak to budeme budovat? No jednoduše, až se 10krát otočíme, nebo 5krát. No, tak povídej. No, tak to se jsme sečte to potom nemuseli prostě. škrtat, ne? Když se to bude počítat až na konci. Tak si to sečte pak všechno najednou. ne? Dobře. No a který buďte No. zašel. Tady vidíte policajta, jo. tohle. Prchěcký předpisy a první dává výstražnou zradu. Výstražnou kolem ucha. Ne, ty jsi začínal, pak šel Jarda, pak já, pak Králík. Já jsem začínal já. Protože Králík přečil. To je podle abecedy. Ne, já nevím. Já teda přepínám na dávku, Kubo. A jo, podle abecedy. Kde se teda stojí Tady tady? je vyšlapaná tráva. Tož každý kolo to jde blíž, to víš. Vole. Že podle mě bychom se měli koukat po každém kole na ty střelby, protože občas se asi stane, že někdo střelí sousedovi do zemí. Tak si tam přeškrtáme, ne? Proč jako o tom Jardo mluvíš, když střílím na? Já bych o tom mluvil. Chceš Jardo zmít špinavý chvilkou? Spíš to můžeš špinavého stromu. Ty vole, mě to hapruje, ty vole, jak při lukostřelbě, ty vole, Summer, ty vole. Nevím, že tam to hapruje v rámci toho terče. Neval běžel biatlon, vole. Slyšel jsi to, ne? Vypadá. Dvakrát jsem střílel, že? Koukal jsem na to, ty. Nepojem si zaběhat. Jak si můžeme dát? Takový menší kruháč na ruce. Přímo do zubu, ty vole. Sedmička dole, jo. Ten na dramínko a další do ucha, ty vole. To je nějaká, Jestli je tam ta tuš, ty vole. ale jako dortu tady pěkná. Jo, Oj, to tady je nevím, tečovaný, je tam, No. ty vole. Ale Hunka král by to zabolilo. On tenkrát by měl díru přesně uprostřed ucha, no. to bylo. Vždycky si říkám, že ta investice do očkování proti žloutence se vyplatila. Špinavý jahody. Dám zůstat, ty vole. No tak se někdo ujměte kamery, protože tady, protože ten zodpovědný za tuhle věc právě se vydává na čest a slávu bojiště, protože každý pěšák má v torně maršálskou hůl.
Já teďka Rachel zakopne, ty vole, tři to do koulí, ty vole. Ještě, že nemám bajonet. Čekej, dá se lehnout dál. Jsem prostě viděl, že to je tvoje dobrá taktika. Když budeš stát, jo, abych tě odstřelil. aby tam byl ten diabolek, jak to prosne. Jo, byle jsem koukal, mistička třešní, ty vole, asi 60 korun. Prostě to, že jo, vodky a takovýhle věci strašně drahý, ty vole, 50 korun. Přitom ty jim to načešou Poláci v Krkonoších, ty vole, hřeberem. Přesně. A Jarda se tak směje, ty vole. No ono to natáčí teprve teď, když to položil. Ono to bylo zapnutý. Ne, bylo to Počkej, dobrý. Není už to čtvrtá? Ne, teď to je třetí. Za 5 korun, Kubo. Já vím. Zajímá mě, jak dopadla. Pojďme se podívat. Já nevím, kam jsem jí trefil, ale tady vidím, že je lízanec oranžového plastu, ale A teď máš tady 1, 2, 3, ne? tak asi jsem, ale nezasekla se teda. Mohl vypadat připínač. Zkusím jim dát to jádro. Ty vole. Nechtěl bych to mít v sobě. Nejde připíchat. Ono je to tvrdý, no. Hele. Hlavně, aby spípal na letišti. Chcete si taky buchnout kůra? Z taky drahý munice bych byl nervózní a rozklepaly by se mi ruce. Co vypadlo? Teď začne z toho sudu tryskat ta voda. Zvláštně jsme bylo, že jsme koupili tu nejlevnější perlivou vodu, zakarbovali ji, postavili a kde jí buchne první. Pak jsme jí buchali. Gejzír. Tyhle, nějak mi z toho spadl ter. Ještě jedna? Ne, 3 mo. Jo, ty jsi mu ustřelil držák na terč, ty vole. Ale už je tam jedna na rozstřel, koukám. Ale co jsi mi to udělal? Nic. To jsou neregulární podmínky teď. Naprosto regulární. Ten nástřel byl do nějaký vejšky a teď Jo. to změní. Chci se podívat, jestli tu nemáme ještě nějaký máme tu atraktivní terč. To bude paráda. Já jsem věděl, že jsem se tam schoval. A teď chci, aby byly regulární podmínky opět. Hele. To jako necháš takhle.
Ty jsi to na věky skurvil. Já chci zkusit jenom průraz. Co udělá klasická? A proč střílíš takhle, aby se to odrazilo do nás? Ale já tu kameru nechám takhle. Kde to je? Tak. Jenom pro mačklina. Teď zkusím ty s dutinkou. A pak zkusím Stinger. Stinger to Ty je, vole, Stinger to podle mě rozseká úplně. Ty vole. to je ta protiletadlová ta, ne? Jo, no. Na ramenu odpalovaná ta. Bo já se schovám za tebe, jo. Teda. Jo, klidně. Bo něco z výbušní nemá. Paradoxně ten s expanskou má stejný účinek Jak ten klasický standard. A teď jsem zvědavý na Stingera. Pěkně se zdeformoval. Stinger to podle mě odnese až tam na balkon. To ne, ale podle mě půjde skrz. Pozor, soudek! Nebo Stinger, ten půjde dovnitř. Jo, ty vole, tam jsou nějaký růže, vole. Odráží se svině. No, je tam do auta, ne? Jo, jsme mohli dopít Ten ještě. plast, ty pičo. Ty si děláš Oni věděli, proč to zakázali. Podívej se, Máro, dovnitř. Ono to fakt tu lepku prostřelí, tyjo. To je super. To je bomba. No, když budeme počítat, že sud od piva je jako lepka, no tak dobře. No, jako šahni si, on jako takový šmej, to taky není, tyjo. Že to docela tu pevnost A jo, má. asi jo, A no. aby to prolítlo skrz. To není obyčejný. Jako čelno, na YouTube borci vzali lepku, nějaký zmrtvuli a zkusili to a tady to normálně prostřelí tu kost. Proto je to zakázaný. Titan je hold titan. Kvůli tomu videu z YouTube, jo, je to zakázaný. Ne, kvůli tomu, že to funguje jako kumulativní střela. Že ten plast se ti přisaje a všim si dá z toho, ještě sílu tomu že tíhle. tam, kde vychází projektil, tak tam je větší ta díra než Všim? na vchodu. Říká se tomu střel a výstřel. Tak to má být. Možná jo, no já nevím. Tyjo, ale ten Stinger je fakt hustý. Když si to vezmeš. A blbá vzduchovka. No, se nečekal. Síla jako svít. Já jsem nečekal, že to půjde dovnitř. Tomu to šlo ven. A ono to šlo ještě ven. A v podstatě, tyjo. Nemáte někdo, tyjo, Haley? A to byl kus toho, jo, To jak byl kus letěl toho do toho. plastu, co odlítlo. Tohle to je fakt mazec. A ještě to mělo docela i energii, když se podíváš na to. Jak je to Ale hlavně rozcepený. jak to volítlo. A jelo to víceméně téměř v přímce. To volítlo 2 metry, ty vole. No, ten plast. No. Jeho to z toho slíklo. To střela pokračovala dál. Stinger je Stinger. A tady máš klasickou. A tady je ta s tou dutinkou. Ta s tou dutinkou si tam udlala špínu. Ta klasická skoro nic. To nemá dost takovou. No, A tohle, ty vole. hlavně. Až... Ne, už Ještě tam pro nedávej. kamery. Už to tam nedávej. Tak teď Kubovi dlužíš 1 milion. Jasně, je jich tam 500 a stojí 82 korun. Tak si to Tak si to spočti. spočti. 82 děleno 500. Tak tolik mi přesně dlužíš. Tyjo, ale tohle jsem fakt nečekal. Jo, maďarská výroba. Maďaři, ty vědějí. Hunové, ty vole. Tohle je původně český vynález. Čumte, jak mu Ale u rozcinkám nás ty to klíče. zakázali. Ale u nás to zakázali. No zas na rameno někam. Hyper Velocity Fuel. Tomáš, už se to natáčí. Nic A co, já si to tam Nic nemačkej. Jo, Tak fakt by... Kubo. Nic nemačkej, jenom drž ten.
Můžeš to přibližovat tímhle Jo. a vzdalovat. Co dělal ten králík? No počkej, Jardo, ty vole. Nevadí. Nedávej ho tam už Se tebou. zpátky. Jak jednou vypadne, nedává se tam, Jardo. To není lež. Neregulární podmínky, musím to znovu zopakovat. Nemusíš se tak zaklánět, spíš se trošku předkloň. Tě Kubo, Jarda se učí střílet od 2 let, ty vole, doma. Lukem. Mezi výcvikem to je musá dát, ty vole. No a hraní countra. Na výstřel je disciplína ducha a musím se na to absolutně soustředit, takže klid vnitřní a vnější potřebuji. Jsi belický člověk. Tamhle ta díra je Michal. Ty vole. Ty seš díra. Dík, Míšo. Po Jardovi jdu já. Už je to tak. A pak bude leška, ne? Dáme si i v leže. To je to z kopce. No, teď si dáme. Nebo si můžeme dát snajpera a odpřít si to, já Ale nevím tamhle o do něco. těch oken by nás nepustili nahoře. Asi ne. Ale A vy nemáte střešní okno. tak na snajpera. No počkej, teď ve stoje ještě. Ne, Kubo. teď Kubo neregulérní, okamžitě vstaň. Nebo nás zastřelíš. Asi lanko. To víš, to lanko. Za dobré chování. Jsem ještě nenatočil panoramatický záběr tady na tu architektonickou perlu.
Už máš nabito. Ale to si spíš o něco opřem, třeba o ten soudek vleže. Si opřeš o ten soudek a je to. No můžeš střílet takhle. A teď, když je tam červený kolečko, tak to natáš. Jo, Kubo, no, ty Kuba to radši vypnul, zapauzoval. To jabko, to si musí protrpět svoje. To bylo jiný. To bylo jiný. Ano, bylo. Tady máš střel a výstřel klasickou diabolkou. A tohle udlá ten s expanzní dutinou. Je to rozdíl. Tohle to má No, mít... záleží jak trefíš. No. Ne, to je o té primární i trvalý Ale tak už to balistický nesmí dutině. můžu dělat, jo, Kubo. Nebo bude další test na jabku. A ty si hráš do pusy? Už nemáme jabka. Není z kleku. Dobře, tak si klekne. To je na 5. Já jsem trefil jenom jednu, ty vole. Čekaj, už mi začíná bolet hlava. Z čeho? Jak jednu, jako jednu na ten papír. No, z toho kleku. Jako je to na hovno. Hlavně jsem vypadl z tempa, takže teďka to... Já si dělám alibi trošku, no. Ne, to A když jsou to furt nějaký testy, Tě bolí hlava a vypad si s tím. Včera jsem si dal 6 piv, ty jo. Tyjo, 6 piv, to abych skočil pro jednoho Arguse. Jak vyprošťovací. jsem se na zahradě, jsem se jich přepil, těch Argus. To se nedá přepít. Byť mám handicap, že už mi nedrží terč ani na jednom napínáčku. Ty máš plovoucí terč. Terč mám plovoucí, nějak bych ho chtěl A přichytit. ty už ale nemáš napínačky? Vidíš je to někde? Ne, no jako kam mohli spadnout. Tadyhle je jeden. Ještě jeden tu musí být někde. Dokud máme všichni oči. To je alchymie. To je zase set tohle. Ze sedu nesmíš. Musíš se přikrčit hodně. Tohle to je dobrý pro tebe, když jsi malej, ty vole. To je, Jsem vyšší než Valbuena, ty vole. 167 má. Jak jsi to udělal, ty vole? To nejde. Mě by zajímalo, jak bys střílel třeba mé Volt. Já si musím sednout. Zdeněk Print. tak jo, tak si sedni no. To nejde prostě. Já ty střílíš levým okem z pravé strany, jo. Já nevím, ty vole. Navíc ho Vím, ty vole. Tvoje bolí ho hlava, vole, jak se ho nechtej, no. Počkej, já už musím opačně, ty vole. Už dochází baterka svině. Já dvojci mě úplně to, ty vole. Teď já nevím, co jaký oko mám zavřít, ty vole. Zavři obě. Normálně to je, zavřel jsem oči, ty vole, a vystřelil jsem. Naklíží se oběma. No tak co to meleš, Araš? To přišlo nějaký divný, když jsem to oko zavřel, ty vole. Spadlo to tam, ty vole. Stejně míříš jedním z těch očí víc. No výborně. Teď míříš přímo proti Jardovi. A třeba chce? Přesně. Jsou léta nevyřízených účtů, který vyřeší vzduchovka. No, asi. Potřebuji pečivo. Podáte mi pečivo někdo? Proč? Střelivo? Jo. Třeba bych se nemusel zvedat.
Tak se má jezdit k sobě, ne, ty děravá palice. Ty jo. Z tohohle jsem fakt nadšený. Z těch třešní. Z tohohle. Co to mají za čepici, Kubo? 5.11 plus. 5.11. Vejška. Je ripstopová, neproprší. Tak já jsem myslel, že kdybychom někam šli, tak by mi nepropršilo hlavu. A jakože, Na střeleckých závodech jsem ji vyhrál. že Mničin, Nekupoval jsem si ji. že nám by chcelo na hlavu, to by ti bylo jedno, jo. Vzhledem k mým dosavadním výkonům chápu, že tomu nelze moc dobře uvěřit, ale fakt je střelecká. Takže hrajeme o čepici, jo. No nehrajem o čepici, ty vole. Čepici. Ale Jardo asi bude tvoje, ty za chvíli. Ještě jedno kolo, ty Ty vole, Jarda dostal Tatranku čepici, ještě ho sem přivezli, ty vole. Tak já jí příště dám tu čepici do toho zase. Nasrat, jo, tu Jo, čepičku tak to mám bude rád. kolo, Sázku. takhle mezi 4 lidma. To bude- 13 stovek. A ty si neplatil? Jo, No vyhrál, no, jinak bych si v životě nekoupil, že jo, já bych za to ty prachy nedal. ale králíku.